a ty výsledky byly výborné. A pak jsme dělali porovnání vlastně, když jsme nahradili jsme ten polymetylmetakrylátový disk frézovaný, jsme nahradili provizorní pryskyřící na korunky a můstky a jeli jsme tím protokolem Form Wash od Formlabsu a docházelo vlastně na všech těch pracích k takovému velkému smrštění. Prostě i na solo korunce, na tom obrázku to bude vidět vlastně ještě lépe, které bylo vlastně víc než 100 mikronů. Samozřejmě u té provizorní náhrady to může někdo říct, to není takové zlo, protože to tam je chvilku, ale právě ten okraj vlastně těch protetických prací vlastně zapříčiní to, že tam dojde vlastně k nějaké iritaci těch měkkých tkání, nepřihojí se tam dobře ta měkká tkání kvůli tomu ostrému